Brandes! To je překvápko. Zas tam byl, vole. Jo, jo. Málo, vole. Pojďte, stojíte. No. Hezký balon. Ale. No. Si pojď, ale. Pojď, střídám. Jdu zase, dívej. Kdyby sejmul mě, vole, tak si nevsaní. Dobře! Normální, Mekle, pojď! Ty vole, on si tady zahrál na Zidana, to je to nena. První sezóně. Na to lopi. Ní se, běža. Stávám, stávám. Dobrý den. Všechno, všechno, pojď utálovi, pojď utálovi. Lopi, pojď se. Karvesky. Dokud jsou domluvený, tak jo, vole. Hala. Tak pojď, Tomáš. Střídám. Je to postav. Pojdeš. Já jsem taky viděl. Dnesku zlávám. Já jsem to všebě, víš, na hlavu. Teď už můžeš chtít, vole. Teď už nechce, ale. Sám. Sám. Za který mě zajímalo. Michale, stáhni! Michale, ještě za sebou máš. Do piči. Tak se vymotá, začít. Pošlej! Máš za sebou. Hezky kolej! Po jakou střelu dneska to ještě? Umyj si to píše, Emre. Pojď, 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 Rambo! Rambo, Rambo střelí! Rambo! Já mu kucu. Tak to napálej, Michal. Zase hráči, ne? Co jsem asi zkoušel, no? Pojď mu, pojď mu! Kdo drží? Hej, málo, kurva! Popu vzájemný. Krve! On to vrátí, jo. Ale tam hodíme. Ty vole. Stojíme. Drž. Sklepy nemá svý den. Vyhodím. Jo, Ješa, Ješa. To zabí. Kartička. Dobrá. To je karta. No, to taky mi přišlo. Buď ticho, ale ještě nedal tu kartu. Karta. Pravidla se asi. Ty děláš schody, pičo, vole. Chybí mi tady, Ježa, jo. Ježo, neblázni! Ty vole, já tam nejdu, Ježo, vole! Ne, počkej, nejdu tenhle balón, vole! Na, Ježo! Vyměň to, vole! Po ten balón jak přijde, vole! Učitel je můj! Vyhraj mu! Kuráci ve zbytku, vole. Ty králo! Zpátky, ale pojď zpátky! Jdeme! Tady je auto. Tady je auto. Vyhraj tu hru, vole!